Ahojte všichni, vítám vás u dnešního videa. Tohle je Estera a tohle Tereza. A tohle je náš speciální host už podruhé, Klára, protože jste si psali, že byste ji tady chtěli mít, tak ji tady máte. Jo, a moc vám děkuju za to, že jste mě podporovali v tom, že s holkama a Že tady může... že tady mi natáhla. No dobře, lidi, moc vám děkujeme a já s Esterou bychom vám hlavně chtěli strašně moc poděkovat za to, že nám píšete tak krásné zprávy, do zpráv na Instagram, úplně všude, moc vám děkujeme. Já bych chtěla říct, že na Instagramu nám píšou lidi, že by chtěli náš společný účet na Instagramu, takže možná bychom mohli založit. Kdybychom to založili, tak bychom vám určitě dali vědět, jak se tam jmenujeme a všechno byste věděli u nás na storíčku. Vlastně bychom se tam asi jmenovali stejně jak na YouTube. Asi určitě jo. STS. Asi určitě jo. Takže dnešní video bude takový trošku speciální, protože budeme volat na cizí čísla. Budeme, každá ta, co bude volat, od těch dvou zbylých vlastně dostane 2 slova, které musí říct ta v tom asi hovoru. nebudeme dávat Klárce, protože pro ní by to bylo těžké. Asi jo. Asi nebudeme dávat úplně 2 slova. Asi jo. Takže já tady mám připravený takové Takže- jména a tam budu psát ty slova, které Ano. Budeme něco najít a za chvilku se vidíme. Už jsem našla teda. Nebudeme dávat slova, ne? Budeme Budeme volat? jenom takhle teda. Jo? To bude těžký. Dobře, tak jo, tak ticho. Takže jdeme bez. Bude to. Jdem na to, ticho. Prosím. Dobrý den, já volám na Bundu. Ano? Je stále volná? Ano je. Dobře, můžu se zeptat, já jsem taky z Ostravy, mohli bychom se nějak setkat, nebo Určitě. já bych si pro ní přijela, jestli bydlíte někde dál. Ne, Vítkovice. Jo, dobře, tak to mám blízko. A můžete, kdy budete mít čas? Dnes? Dnes? Určitě, já taky, v pohodě. Jenom v kolik hodin třeba například, nebo něco takového. Záleží na vás. Já jsem doma, takže záleží na vás. V pohodě, tak mohla bych přijet třeba okolo 5. Dobře. A kde přesně se chcete sejít? Tak jestli byste mi poslal adresu, nebo A víte třeba, kde je základní škola Šalonova? Jo, vím, to si pamatuju, jo, vím. Tak třeba ve školy? Můžeme, super, dobře, tak jsme domluvení. Dobře. Takže kolem 5. Dobře, já vám ještě zavolám, až vyjedu. Dobře. Dobře, děkuju, nashledanou. Nashledanou. Lidi, chudá paní, ona už jede. Ach jo, fakt jsme to už. Už jsme to ale přes hranici dali. Holky tady chodí. Takže já mám splněno a jdem pokračovat. Volá na koženou bundu. Houbová, prosím. Dobrý den, je stále volné kožená bunda. Ano. Já jsem z Plzně. Vy jste odkud? Taky z Plzně. Jo, no to je super. Ona kdyby ležela. Ona jak kdyby... No tak já jsem hodně to dámské. Hej, tady ona jak kdyby... Lidi, vidíte to? Musím Ale znova. Plzně... Takže Estra jde volá teďka na zimní bundu. Mám říct zimní. Ani nekoukala na cenu. Dejte na hlas. Prosím. Dobrý den, je stále volná ta bunda zimní. Já to potřebuju pro syna, on má zítra narozky. Dobrý. A jste z Plzně? Ano. My jsme u Lidické přehrady. To my jsme hned kousek tam od tamtud. No, to bylo. A kde? Jestli chcete se stavět, nebo to mám přivést? Já bych se stavila. Tak Kotovská 300. Dobře. A tak za 3/4 hodiny. Jo. Dobře. Za hodinu spíš, prosím. Jo, tak já tam za hoďku teda budu, jo?
Jo, Katuska 300. Jo, dobře. Si to napíšu. Počkejte. To těch naschle. Naschle. Lidi, ale on tam říkal tu adresu, takže... To je jedno. No dobře, jdeme dál. Adresu se asi nikdo z nich prostě nebude vyhledávat. Snad. To ani nezvat, jako, Doufám, že to tak hodný. Já jsem musela dělat, že si to napíšu, jinak by to bylo divný. Protože jako, že bych si to pamatovala. A já neviděla, Já jako ti se říkám, ptal, dobře, že... ještě mi to napište do SMSky. Co? Já jsem ti říkal. Dobře, ještě mi to napište do SMS. No. Až řekneš. Proč? Tak můžu mít to hotový, no. Dej mi ještě Takže na pár. za hodku bych tam měla být, ale... Už jedeme znovu do Plzně. Lidi, ten pán byl poho, protože mluvil. Ten člověk musí taky mluvit, protože on to jakoby prodává, tak by se mě ptat, odkud jste a takhle. Ale byl super, dalo se s ním jakože povídat, jako No jasně, rozvíjet. no, prostě. Dobře. Teďkom jde Klárka, ale oni tady svačí. Tlačená. Jo, No dobře. musím bát, mají tady kolu, no prostě. Dobře, takže já ty najdu něco nemáš? Kláře. Co ještě plné ty dánské kaloty? Já jsem taky z Brna, takže bych si mohla přijet. Můžete, takže to máte část. Tak. Kde tam vidět to číslo? Prosím. Dobrý den, jsou ještě volné ty kalhoty? Ano, jsou. Jo, a můžu se zeptat, kde bydlíte? V okolí Brna. Jo, a jak... I já bydlím v Brně, takže... Jo, a tak... A s kým mluvím? S Ivanou Novákovou. Aha. A my se budeme domluvat spolu? Ano. Nebo s nějakou mamkou nebo někým? No, se mnou. Jo, s váma? Dobře. Ano, protože... No a mohla bych jsem... Já to vidí, ona poznala, že Klára je malá, takže jsem to vypládují. Musíš dělat jakože úplně, dobře. Protože prostě to lidi Ale byla milá. No to jo, jako ale to, už že- byla divná, protože to poznala. Jo, poznala to. No dobře, teď jdu na řadu zase já. Lidi jdu volat na kožich. Dámský, já vůbec nevím, odkud ta paní je. Asi se tam prvně, ale mi to říká taková taky. My tady vadí máme oběd. Šeptám. Je tady ty společnosti. Ona to nezvedne, tak já má někoho jiného. Jdu volat na stříbrnou sedací soupravu. Prosím. Dobrý den, já volám na váš inzerát na sedací soupravu. Dobrý den. Je to stále volný? Můžete se ptat? Je volná, no? Dobře, vy jste z Český Lípy. Budějovic. Jo, Budějovic, dobře. Já jsem taky tady odsud právě. No. Tak mohli bychom se domluvit, nebo kdy máte čas? No, můžeme se domluvit, když se Budějovic, tak je lepší se přijedete plně podívat na ní, ne? No, co dělá? Co dělá, ale... to bylo. No ale já jsem taky si splnila. Hej, někdo mi volal. To byl on asi nějaký mimino. Jo, hej. To se někdo vydala. Jde Estera. Kdyby jsem stal, nebo co to říkal, já vůbec nerozuměla na... Vyber si. A... Tak až to bude, tak vám zavoláme. Zavoláme, až to taky zavoláme. Tak vám dáme vědět. Baba. Voláme na... Já si to teďkom jenom Někdo volá. Já bez... Slyšíme se? Ano. Ano. Ano, slyšíme se. Prosím.
Já vůbec Teď nevím. nevím, na co jsem volala. Já mám od vás 2 chování, nebo 3. Ještě jednou, neslyším. Mám od vás několik zkrácených chování. Já možná volala na ten kožich, že jo? Jestli máte hnědej. Ano, ano. Tak to určitě jsem volala na to, na inzerát. Aha, tak já poslouchám. Je to ještě volný? Tam jich 2, jeden norek a druhý podle mě líška, jestli správně pamatuju. Jo, dobře. A teda jsou volný, jo? To je věci, ty mají sasetky, takže ona nemá bazoš na Facebooku, takže to přes mě. Jo, aha. Na dnešek ráno to bylo, ne, na včera večer to bylo ještě volné. Vás zajímá celý norek nebo líška? Liška. Líška, ano. To byl volný na včera. Aha, dobře. Dobře, děkuji. Nemáte za co. Vůbec to nejde Nashledanou. rozumět. Kláro! Hej lidi! Máš takhle vlastně nejde rozumět. Ale to byla Ukrajinka, to byla Ukrajinka. Ty si něco dá číslo. Jo, já jsem ti dala ten kolotoč, volej. A jak to mám říct? Za 30 000, jo, a potřebuješ ho nutně zítra na zahradu. Zítra? Dneska. Jde míme tady... Dobrý den, je stále na projekt dětský kolotoč. A co vás zajímá? Já bych ho nutně potřebovala na zahradu, jestli bychom se mohli nějak domluvit. Tak se můžete přijet zaznam. No, tak dobře. Odkud jste? No, vy to tam máte v inzerátu napsaný, odkud jsem. Já jsem zapomněla se kouknout. Náchod? Já taky. No, tak můžete přijet. Dobře. Tak jo, tak na půl hodiny. A adresu? Červený Kostelec. Naschle. To bylo. To bylo nějaký divnej. Co chcete? Co asi chci? Ten kolotoč? Nechtěme ho. Já ho chci pro děti. Já jdu pro děti. A ty točej. Lidi, myslím si, že bychom měli ukončit dnešní video. Už ne. Myslím si, že už bychom měli ukončit dnešní video. Děkujeme za ty vaše krásné zprávy, co jsem už říkala na začátku. Jo a můžu to říct, že jestli chcete další video, tak jděte do komentářů, tam máte like a sledující a udělejte, aby sledující dejte like a uvidíte další Lidi, Lidi, my jsme děkujeme z toho vám za... volání dneska úplně mimo. Mimo, jo. Proč každý konec musí takhle křičet a smát se? Chápete A ty? to? Lidi, končíme. Mějte se hezky u dalšího videa zítra. Čau!